Tak, zdar nazdar, hrdinové a dobrodruzi. No, musím říct upřímně řečeno, teď jsem pěkně otrávený. Teď jsem to zapnul, asi 5 minut jsem zase měnil to nastavení. Protože opět, a to už je po třetí, po druhý, po třetí myslím, veškerý moje uložené pozice, manuálně uložený, zmizely. Zase to chce, abych udělal prostup napříč platformami. Dobře, si na telefon tady vezmu čtečku QR kódu. Chviličku strpení. Musím se nahnout blíž k tomu. Ještě si posunu monitor blíž. Tak. Potvrdíme. Znova. Taky už asi po třetí nebo po čtvrtý. Opět mi to tady hází, že si můžu claimnout ty tu zbroj 1000 květin, nebo jak se to jmenovalo, nebo údolí. Tak, teď se to propojilo. Děkujeme pěkně, tohle to už mám. A už 2krát nebo 3krát jsem to potvrzoval. Opět přijmout. Načíst hru. Voilà, najednou to tam je. Dobře, ale proč to tam nezůstane do prčic jako na furt? Tady to nastavení. Fakt nevím. Teď to tam budu mít 3krát už jako tu zbroj, nebo já nevím co. Jako teď se sice zdržuju tím, že to načítá tady během nahrávání, ale prostě jsem to chtěl ukázat, jako co mi ta hra dělá. Ach jo, kdyby to nechali, jak to bylo, nebo kdyby dali možnost prostě, hej, chceš to hrát tak, jak to bylo předtím, nebo si chceš dát ten next gen update. Ne, natvrdo mi to tam stáhlo a teď to takhle kraví. Doufám, že jsem zase všechno nastavil tak, jak jsem to chtěl a nebudu zase běhat zatlačením páčky a podobný nesmysly a sesílat znamení. Jsem se nekoukl, jestli jsem to přenastavil, no snad jo. Ale dosti brblání, já se napiju ergo lomeno, podívám se, jestli už mám vystydlej trošku čaj. Krásnej, černý, hořký. Mohl jsem ho osladit, to je pravda, ale cukru bylo dost, tak schválně, jo. To je úplně... dobře, no. Tak hele, jenom taková pro informaci, co mi to dělá, jo. Než teda půjdeme... Bohužel teda bude další načítáníčko. Než půjdu na quest. Totiž nevím, jestli jsem, já myslím, že jsem to nechával dojet, ale nevím, jestli to tam bylo vidět. Já jsem se stavěl u té mojí bedny tady. A vyházel jsem tam všechny nepotřebné věci, aby mě nezabíraly místo v inventáři. A současně, abych měl potom co si dát na výstavku v Corvo Bianco. Takže... dobře, no. Nemají rádi nelidi, tak bychom věděli. Zoltane, můžeš tady přestat překážet? Ne. Aha, takže ono mi to vyhodilo, tady tu zbroj, co jsem si sem předtím dal. A pak mě jí to načetlo znova do inventáře, když jsem teďka zase dělal ten prostup těma platformama. Brýle asi nosit nebudu. To je za trest. Jasně, měj se. A kudy... A tady je hned ta brána.
Tak ztráta nějakých 5 minut, ale já myslím, že za zaznamenání to stojí, protože tohle by se dít, si myslím, nemělo. Jo, a ještě jsem se nekoukl, jak se mi přenastavila zase obtížnost. Jestli se to náhodou zase nevyresetovalo. Mezi tím vyndám sáčky od čaje z hrnku. Už tam mám 3. Můj způsob vaření čaje je, že vždycky uvařím si čaj jeden pytlik. Nechám ho tam, uvařím si druhý čaj, přidám další, takže k večeru už tam mám 5 až 6 pytlíků třeba v tom hrnku. Vesničani si tady něco vyprávěli. Já se ještě v rychlosti podívám na to nastavení. Ne. Ne, prostě. To je za trest. Tak. O čem si tady povídali? Něco drancování a znásilňování jsem tu slyšel. Máme tu nějakou vlajku, co řekne Geralt. Barona Palmiera de Lenfeld. No tak zase to zní spíš francouzsky, no. Tak, dobře, chtěl jsem vylutovat ten pytel, ale už se spustila animace. Geralt of Rivia. Ha! Sit with us, Witcher. Found your message on a notice board. You see, Palmerin? I told you. The griffin at White Orchard. I knew that were we only to follow the tracks of its slayer, we would in the end find Geralt. Milton de Peyrac-Peyrin and Palmerin de Lawnful. Good to see you both. Been years. Be assured, we share your joy. You must forgive us our, surroundings. When we pledged to place the village under our protection, the village elder gave us this hut as our lodgings. He swore it is the best hut in the village. Get involved in some squabble? We discovered that in retreating, the Redanian garrison that left this land still is at the mercy of numerous plagues. The tyranny of bandits the most onerous among them. These plunderers shall soon descend on this village to collect tribute. Milton and I will dissuade them. We are both sworn to fight injustice and oppression wherever they rear their heads. The matter does not concern you, of course, but do us the kindness of waiting. Once we have dealt with these marauders, we have a matter we must present to you. No, určitě chci pomoct. Každopádně v tomhle má taky pravdu. Já jsem si vlastně zvětšil ten font, docela líp se mi to čte. Teda sice je to naflákaný teďkanc přes půl obrazovky. No jo, co s tím budete dělat, až přijdou další? No point fighting bandits. Kill these and others just as bad or possibly worse will come in to fill the void. To cast a blind eye upon the evil. There is no honor in it. Can't stay here to protect these folk from the dangers that come their way daily. Saw what I saw. Heard them urge you to leave these raiders alone. Must have good reason to do that. Do you suggest that should we help, we assume responsibility for their fate, for their lives? This burden we cannot agree to bear. Geralt speaks wisely. We know neither this land, nor its peoples, nor its customs. And we have come with another duty altogether. How I long to return to Toussaint, where all is simpler. Soon, my friend, soon. First, let us convey our missive to Geralt in the manner tradition ordains. Peasants will be fine, Palmerin. Been dealing with bandits for generations. Your words do little to assuage my sense of morality bruised. So fess up. What brings you such a long way? We are to deliver Her Grace the Duchess's message in full, with all due ceremony. For tradition Is sacred in Toussaint. All right, fine.
Most honorable Geralt, slayer of monsters and all evils nefarious, which prey on the defenseless of this world. Whereas never have you been known to deny help to the innocent, nor leave widows and orphans to fates undeserved. Answer you now our present summons. Free us from the beast which floods our streets with blood, and sows panic in the hearts of rich and poor alike. Come to our aid, Witcher. Thus humbly beseeches you the Star-Crossed City's most gracious protectress, Her Illustrious Highness, Duchess Anna Henrietta. No. Shall you answer her call? To asi nebudu pitvat, jako... Might be the most fervent request that I take a contract ever, and the most polite. And now we've got all that behind us. I want to hear more about this beast. Some kind of monster? Just guessing. Most assuredly, though no one has got a good look at it as yet. Our only sure witnesses, the bodies massacred in a brutal, horrid manner. Look, some sketches drafted from descriptions given by those who claim they glimpsed the beast. Each quite different. To my mind, these witnesses lie. How many victims so far? 2. When Her Grace learnt of the second, she discharged us immediately to fetch you, promising grants of land and fortunes in gold, should you answer her summons. An ill wind blows, Geralt. The beast cannot be tracked. Folks say it wields black magic. Also, both victims were nobly born, and the start of a tourney draws near. Beast wields black magic? What makes you say so? The first victim vanished between bites at a feast. Of the feast-goers, none noticed this. They saw but an open window, then heard desperate cries from the street below, where a corpse had just been found. The second killing, similar. A night in a locked room. Servants all about the house. Guards all around the estate. Yet the beast somehow got him out, dragged him to the town square, and killed him there. No one saw, nor heard a thing. We have no fear of creatures against which sword and shield protect, but of this beast, nothing is known. Save that it cannot be traced, kills effortlessly, and with no rhyme or reason we can discern. Anyone tried to hunt it? Knights errant, for example? Ha! Many have tried. Baiting, waiting in ambush, but to no avail. The beast is clever. It evades all traps and attacks of a sudden. It is like a ghost. An experienced tracker. This is what we need, with knowledge of monsters. In short, we need you. Mentioned a tourney. Why doesn't the Duchess just call it off? Simply, it is too late. The guests have arrived. The best knights of all lands, relatives of the Emperor. The beast could be a threat to others, not just to Her Grace's subjects. Got it. Before an aristocrat dies, at best it's a scandal. At worst, a diplomatic incident. I sometimes think back to all the contracts I've ever taken from sovereigns. Can't name hardly any where I came out ahead. You cannot be thinking to refuse. No. Just struck by a thought. How the Duchess can sometimes be... demanding. So you accept the contract. Excellent! We must set off at once. We long wanted this land searching for you. Yet time is of the essence. Ready to go, soon as you're packed. Ha! Then post haste to Toussaint. To Toussaint! No, kdybych potvrdil pomoc s těma zbojníkama, tak teď by ještě následovala bitka proti těm rabiátům a nás potom tady ta animace, jak odjíždějí, že jo. A to mně přišlo zbytečný zdržování. No, hurá do Toussaintu. Tady už máme načítací obrazovku, že jo, která není z té původní hry. Je tam ten zámek. Já si pořád nějak nedokážu srovnat v hlavě, jestli je to spíš do té Itálie nebo do té Francie, možná tak trošku něco mezi tím, že oni používají to D u těch jmén.
Současně zase Corvo Bianco mi zní vyloženě třeba italsky nebo latinsky, nevím, jak to mají. Možná je zbytečný to řešit prostě se Sapkovský, nebo vlastně Sapkovský, on to měl v knížkách, že jak ta Anna Henrietta je ta lasička přece, jak s ním měl Marigold nějaký poměr a oni se tam ukrývali na zimu, tam než rozmrznou nějaký průsmyky, aby mohli jít dál, tak tam strávili nějaký čas na svém putování s Regisem a podobně. Milvou a kdo s nima ještě šel? Ten Zoltán myslím i. Tak, jaké překvapení nám Toussaint přichystá? Takový optimističtější, co? Takový vůbec ne jako ten velen, který je celý rozbahněný, špinavý, furt tam prší. Všude se válejí ty mrtvoly a oběšenci. Walk about when you have the chance. You will see for yourself. To me, place always seemed straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. Do you insinuate that we are somehow odd? I shall prove you wrong. Ne, vůbec. This I pledge on the heron. Ty jsou vtipný. Okay. Dokonce i obr má prostě helmu z nějakého sudu a na ní nějaký brka divný. Paví brka. Z obřího zmutovaného páva. Jo, on tam má toho páva přidělanýho dokonce celýho. Takže. Doufám, že mám elixíry. Jsem neskontroloval, jestli jsem je načet znova. Jo, mám. Trofej získána na jižní frontě klid, OK. Takže dáme Gryfíka. Echidnu. Kde mám proti zlobrovitým, předpokládám. Bo on to možná není zlobrovitej. Já se teďka nejsem jistý. Zkusíme zlobrovitý. Kven. Jo, on zase nejde zaměřit. Proč nemám na sobě Kven do prčic? Už. No dává mi, dává. A to je tím, že nemám ty elixíry, jak jsem mohl používat předtím, že jo, ty. Ty, co mě ty zásahy léčily. Ještě mě trefil. A oni ho ale dodělali ty rytíři, ne? Já nevím, jestli on nebyl prokletej totiž. Jo, má tam toho páva přidělanýho. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? The most beautiful among them. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours.
A giant this close to human settlements? Strange. Well, that was no ordinary giant. His name was Goliath. Rumored to have been a knight once, but one who broke his vows. For this, the Lady of the Lake transformed him into a wild giant and banished him into the Gorgon Hills. So he came back down? Why? Several times each year, hunger chased him into the lowlands. Goliath had killed and devoured many shepherds. Guillaume's hunt served a noble cause. At any rate, it's a tale for more agreeable environs. No, to je sice hezký, jakože tam jako pomohl teda tím, že ho zabil, nebo pomohl ho zabít ten rytíř a ten větrný mlýn tam jako bude znova stavět kdo, prostě. I'll take the trophy. Why not? Could find someone who'll pay to buy it. Put up a good fight against the giant. Got experience battling monsters? None. In Tucson, we mostly chase bandits. But I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity, as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. Ale. The river surrendered a corpse. It washed up in the meander by the cockatrice. Damien de la Tour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the tourney grounds. I shall take you then to see her grace. Okay. Já pro jistotu vyzkouším, jestli nezačaly fungovat ty elixíry, jo. Protože mi takhle z CD Projekt Red rozbil úplně můj build. Že já jsem tam měl předtím ještě tenhle ten elixír. Ne, zabíjí mě toxicita. To je fakt divný. Divný, co s tím udělali. No. Mám toho zdraví, mně přijde, že mám nějak málo toho zdraví totiž. A jak to udělám? Takhle. $4000. bodů k dobru a nemám kam bych to dal, ach jo. No, je to divný. Já se vylečím teda přes ten echidní odvar, který, že když používám znamení nebo věci, které čerpají tu výdrž, tak se mi dobíjí zdraví. Když se můžeme ještě jednou podívat na toho... Ne, nepodíváme, protože už jsem mu tu hlavu ufik. Nedá se vylutovat? No hele, dá. Jestli si to pamatuju dobře, tak tady už hodně upravili způsob toho lutování, že tady není vůbec... nebo je tady minimum věcí, které se dají ukrást. A víc to dává smysl oproti tomu Velenu, Novigradu a tady těm Oxenfurtu,
kde prostě nímandi sedláci, který nemají co do huby a mají prostě meteorické odlitky a černoocelový pláty a diamanty různý u sebe. Giddy up. Brave jdem. kid, Guillaume. Parmanin oversaw his upbringing. Guillaume is his kin. Trošku to připomíná tu Assassin's Creed Odyssey, to prostředí taky takový jako trošku do Balkánska, nebo Can't get used to the way you knights toho jihu talk, prostě. especially how you switch back and Jo. forth between flowery and, well, Technicky za to by mohly růst nějaký In the service of olivovníky her a gracious podobné věci. magnificence. When we appear in her name or speak on her behalf, we are bound by tradition. A teď říkali u Kuroliška, že ho našli, teď to bylo tady. Někdo nám tady zpívá. No one here. They must have removed the body already. Jo, prostě prohledávám a nic tady prakticky není. Let's look around. Make sure they didn't miss anything. Ještě mně se nelíbí, jak se rozmazává ta kamera. Co se stane, když to změním? Kde je nastavení tady? Asi je to takový přehlednější, ne? Takže jdem hledat ty stopy. Hobnailed boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Walked along the shoreline. Perhaps the body lay on the bank. Notice anything interesting? Alas, nothing. Teď tady jsou nějaký stopy, proč je nemůžu prozkoumat? Jo, tamhle budou zase nějaký nekrofágové. Myslím si dokonce, jestli tady není i nějaký nový druh těch nekrofágů. Kurděj, no jasně, že jo. Nevím, proč neútočím. Teď se Geralt nějak divně zabrzdil. How you like that silver? No to podle těch čísel, kolik dávám damage teda, tak mně přijde, že jim skoro nic nedělám. Jo, hele, jak vybouch. To je pod ohnilci, že jo? Drawn here by the smell of blood. Let's keep looking. Notice anything interesting? Můžu si to tu prohledat? Jo, nic extra zajímavého tady není v tom, no. Anything taken by the current ends up in these shallows. Yes, the stench is fierce. Dobře, takže jdeme hledat do vody. Počkat, abych se nezamotal do nějaký sítě, co?
okruh pátrání. Tamhle ještě něco. Zvláštní, že mi to přestalo svítit, když jsem se tady otáčel předtím. Aha, džbán. Dobře. Jo, a zase tady to svítilo předtím a už to nesvítí. Zlomené veslo, to jsem vždycky chtěl. Psal jsem si o něj k Vánocům Ježíškovi, tyjo. Zlomený veslo. Ale pořád lepší než zlomený hrábě, ne? Blood. Guardsmen pulled these nets out of the water, then cut the mutilated body free. Proč zase vytahuje ten meč? Dobře, tak budu hledat ještě tamhle. To bych tam před chvílí nebyl. Silk kerchief, monogrammed DLC. A noble's accessory clearly. DLC? Need to comb the bank. To je podobný jako předtím bylo to DMR, co? Tak, kam teď? Tohle už jsme zkoumali, ne? Look, a boat was launched here. Guardsmen must have loaded the body parts onto it, taken them somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. Seems we've got ourselves an audience. You think this surprising? The locals will tell the children of children they do not have yet of the day a quartered corpse was pulled from the river. One thing. Found a handkerchief in the water. Monogrammed DLC. Mean anything to you? Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Seems so. Knew him well? Long past. We were close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions, no matter the odds, fighting his foes to the bitter end. Foes? You have a lot of them? He did, but I do not see what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long past, to which I'd rather not return now. I understand. We can talk later. Let's go to the tavern. I shall have to leave you soon. Return to court. Back to Toussaint. A knight in the service Že of on jde her se mnou, illustrious jo. highness knows no rest. Já tam jdu napřed. Ale co tady ještě? Můžu to prohledat? Aha. Tak tady je úplně super oproti tomu předešlýmu DLCčku. Jak je to takový, že ta krajina je prostě taková malebná, pohádková, prostě obloha, je úplně tyrkysová. Všichni se tam chovají jako ty hogofogo, nobl, rytíři nějaký. A ten temnej příběh prostě o té nespravedlnosti, ublížení, ponížení, utrpení prostě bude pomalu z toho vycházet ven a dělá to úplně skvělý kontrast právě v porovnání s tím prostředím, ve kterém se to odehrává. Oproti tomu Srdce z kamene, kde vlastně celý to bylo takový beznadějný, prohnilý, zkažený už od začátku. Na nic si to nehrálo, tak tady je výborná ta přetvářka a
fetch this empty dead. On se tam zasek, ten kokot, že jo? Ta přetvářka a prostě to navrhuj a vespod to bublá a kvasí. Hry, kde musím čekat na NPCčko, který se někde fláká, z hloubi duše nenávidím. Ty. Nevím, proč nemohl doběhnout rovnou, nebo proč ho to nějak nenaportovalo, jako když na začátku jsem tam byl s tím Willisem. Jak ještě vykusává jak připosranej kačer, ty. Nevíte, co se stalo v kamenu? No, máme tu vývězku, takže určitě si vyberu vývězku. Super, už tam skáčou nějaký otazníčky. Otazníčky na mapě. To by se v Elden Ringu nestalo. Naught else, Sir de Peyrac Peyran. I see time has not dulled your senses. We would be honored if you would join us. Your companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? No soup today, on account of there being no crayfish. I reckon you've not heard, but all I caught was a corpse. I awoke at the crack of dawn, as I do each day, but when I looked up, I beheld a blood-red sky. This corpse is precisely why we're here. For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. We invited 2 men to join us, yet since Sir de Peyrac Peyran in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the pleasure? Name's Geralt. A humble introduction. You've clearly not tarried long with Sir de Peyrac Peyran. Spare us the petty insults. Geralt is a master of the witchering trade. He has questions concerning the beast's last victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke. Další tu vypravěč. Looked out the window and beheld a sky red as blood. Ask Geralt, please, or we shall be here till winter. Must have been early in the morning. Went to check your nets and then... I stepped out of my hut and saw... By my troth, to the point, man! You found a body ensnared in your crayfish nets. We know this already. What happened then? Did you see anyone nearby? Did you spy anything noteworthy? Anything at all? Not a soul around, just me. As for noteworthy... well... What did you see? But be warned, if I hear the sky was red again... I saw a head bobbing, eyes bulging. The tongue blew and popped out. Next to it, a hand rocking upon the water. Get a good look at the body parts? They gave me such a fright. I bolted to town fast as my legs would take me, then returned with guardsmen who told me to keep out of their way. They had a hard haul. The parts were so tangled up in my nets, they were forced to cut them. Need to examine the body. Know where they took it? They ferried it across, then loaded it on a cart and hauled it to a cellar at Corvo Bianco to keep it cool, see? What? Why, Corvo Bianco is Baron Russell's estate. When he learns they've turned his cellar into a morgue, he'll set his hounds on them. While you were gallivanting about the north, his vineyard was auctioned off. Who was that? Woman who just left. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Doubtless Linnis, the innkeep's daughter. But hold, Geralt, because this is an outrage. Russell's vineyard was auctioned off? Inconceivable! It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears.
It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The Ducal Chancellery bought it, in fact. Russell now bunks with his brother in Vicofaro. I told Russell he'd get his comeuppance. How long can one throw on past heroics? His creditors must finally have to find that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. So folk think the beast's divine punishment. Knights have turned their backs on the old customs. Where they were defenders of the duchy, they're now defenders of their own tushes. Why, you insolent... Let him talk. The Duchess trades in titles, grants honors to ill-doers. We've strayed from the path of virtue, lost the gods' favor, so the gods sent retribution. Don't listen to that nonsense, Geralt. It's rehashed street preacher codswallop. Yes, the rebel rousers have been sprouting up like weeds lately, each offering the same bill of goods. They say anything else about the beast? Besides it being a messenger of the gods? The Toussaintois are no fools. They see clearly the beast kills on days honoring patron saints. Picky monster. Zajímavé, zajímavé, že? Thanks for the hospitality. Time I examined the corpse. Corvo Bianco lies a short way from here, near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive. Not coming with? Oh yeah, duty of some sort calls. Some sort? Ha! Her Grace bestowed a great honor on me, even before we departed for Velen. I'm to play the hare during this year's game in the palace gardens. When you see me in my costume, you will wet yourself laughing. Dobře, to si budeme pamatovat, jo? But it sounds like a long, complicated story. One involving lengthy digressions into local history and tradition. So, see you later, Milton, and good luck. Takže Sir Milton, nebo jak se jmenuje, bude dělat furíka. Bude mít kostým chlupatej, střepatej, roztomilej, s ouškama. Ne, to jsem nechtěl. Kámo, ty tam klečíš, nebo je zapadlej v podlaze, nebo co se mu to stalo? Okay. Tak se buknul do textury, no to se stává. Could replace them with something else. Replace crayfish with fish? I beg you. What next? Vinegar for wine? Parsley for thyme? Huh? Your Nordlings are a pleasant lot, but about cuisine Takže Francouzi nebo Italové prostě, no. Ha, hraje Gwent. Show me what you got in... No to je krása, takových karet. Co má? Samý příšery. Tady by se daly dobře zkompletovat jako, nebo rozšířit příšery. On potom je tady v závěru, nebo v té, řekněme, druhé polovině části hry, toho DLCčka, tak je tady Gwyntovej turnaj, kde právě, pokud bych ho chtěl splnit, tak bych musel zkompletovat si, nebo si udělat hodně dobrý balíčky od všech těch frakcí a vyhrát ho s každým jedním tím balíčkem. Problém je, že nevím, s čím bude hrát. Asi jednu návnadu vyhodím. Nepřibyly mi nějaký zajímavý nový karty, který bych mohl potřebit. Špicl? Záhadný elf? Me gusta, jak se říká.
Jo, tady mám toho Gantera. A že toho, když, jestli to chápu dobře, že toho, když vynesu, tak vyhodím všechny tyhle do jedné linie. Toho mám 4krát a tady toho mám jednou, takovej ten. Ale proč mi to dává? Proč mi ho to dává do severních říší? Jak ho zvětším? Ne, to nebylo ono. Ne, takhle taky ne. Jo, aha, už to funguje. Divný. Můžu si ho fakt dát do toho. Jo, aha, já mám jenom jednoho. Chápu. Jo, tak toho vyhodím pryč. Ne. Jsem si nevšiml. No nic, hrajeme. Jo, hraje jo, Skellige vlastně je ten nový druh toho balíčku. Oni se tam pak kvůli tomu i budou hádat. A tohle to je dobrý. Já myslím, že možná tu Tris bych mohl vyhodit, 7čková karta. Ne, nechám to takhle. Jsem natahol, no tak tady máš špiona. Vůbec si nepamatuju ty Skellige velmi dobře, jak se tenkrát hráli. OK, tady máš druhýho špiona. Hele, on používá taky stejnýho. Když ti tam hodím takhle Tris. To je šupák. Dobře, no, dobře. Jasně. To si klidně, kámo, zahraj. To má jenom na 4kách, jo. Divný. Já mu asi srazím tu 10 teďka. Si ten mráz chci nechat na potom totiž. Tak to jsem si to sežehnutí měl nechat. On hraje tu střední řadu, šupák jeden. Dobře, dobře. To asi prohraju, co? Ledaže mě tak jako napadlo. Já to pásnu. Má jedinou kartu.
Takže potřebuji vyhrát 2 kola. Trošku s ním jako vydupu. Jedno kolo vyhraný. To já vím, že už nemůžeš hrát. Dobře. Ještě dobírám, jo. Panáček se nezdá. Co to bylo za efekt? Ale víš co? Aby ti to nebylo líto, kámo. Převálcovaný na celý čáře. Nice. Vítězství. I'm my own master with a bottle in front of me. It's no disaster from the bottom. That's What's in the works today? Tady to žije teda, ty. Rolling in the hay? Mají zajímavý texty, no nic. A jedu 51 minut, takže na ohledání mrtvoly půjdu v příští epizodě. Mějte se hezky, díky za sledování a zase někdy. Čus, čus.